Zdravím všechny lidi od Minecraftu, já jsem Dit a další díl z naší Minecraft série je tady. Jak vidíte, tak jsem si tady předkopal trošku sklad. Mám to zatím nějak rozstřízený, ale to teď nebudeme řešit, tady ještě budu stavět druhou část. A my se teď vydáme do naší kejvky. Jak jsem už zmiňoval, a stromy vyrostly. Jak vidíte, pokácel jsem barák, z toho jsem taky potom postavil takový ty schody dolů. Hustý těch krav ještě, jo. Odkud jste se sem zase vy krávy dostali? No to je divný, ale určitě je potom vykylím. To je určitě jasný, takže já jsem trochu nemocnej. Jo, zapnout asi easy bychom měli. A torčku. Tak. Super, nic se nám to nespawnilo, to budu těžit až potom. Hop. Iron, hop. Nic. Hop, hop, šup. Další iron, hop. Zase se nám to něco naspomnělo, super. Určitě easy. Mám easy. To je divný. No, to je jedno. Tak asi tady vykopu aspoň něco málo. Doufám, že to bude dobrý. No. Teda toho ironu jste mohli dát víc, no ale tak budíš. O, tu lávu. A nebo asi nebudu brát lávu. Ej, to bude nějaká díra dolů. No, ale prozatím si radši dojdu pro nějaký ten iron. Ironu není nikdy dost, takže chtěl bych ho mít aspoň přes půl staku. Tenhle díl bude samozřejmě jako každý jiný, akorát, že bude takový těžící. Na což se teda moc těším, protože... Ale tam jsem viděl nějakou vodu. No. Já si tady teď vemu něco málo. Bohužel jsem umřel a levely a všechno už nemám. Z toho se mi to bohužel bouchnul creeper, no, zabil mi. A potom přišel ještě druhý, když jsem si přišel pro věci a odpálil mi i ty věci. A ty bohužel zmizely, takže jsem docela zklamaný. Já si nevzal lopatu. Ježiš, to je smůla. No nic, takže já si nevzal ani žádný kobl. To je dobrý. Tak. A asi si budu muset teda stavit cestičku, když jsem si nic nevzal. Já to mám tímhle krumpáčem, no ať je to rychlejší. Jo teda, ne ať je to rychlejší, to jsem nechtěl říct. Ať neplýtvám zbytečně ironovej, kdybychom náhodou našli diamanty, protože to by byla škoda si vyplejtovat svůj vlastní krumpáč. Ne teda krumpáč na diamanty, když bychom na nějaký nárazili. Samozřejmě by to mohlo být hodně možný, protože jak tak vidím, tak ta kejvka bere pořád dolů. A sakra, teď jsem to udělal špatně, fajn, dobře. A jak jsem se napsal, no to je jedno. Jsem trochu nemocnej, tak za to se omlouvám, ale prostě s nemocí nic neudělám. Tak, hop, hop, tak. A co pak tady na nás čeká? Nějaký zombík, nic, super. No, aspoň mám tu starost míň. Vodu, to si určitě radši vemu. A tady někde není, jo, tamhle další iron. Super. A už jsem viděl lávu. A u lávy jsou co? Diamanty, což je dobře. No tam nahoře sice ta láva byla taky, ale ta byla poměrně níž. Tak a teď, abych se tady nějak dostal zase zpátky. No. Hop. Asi to vypadá, že tohleto bude takových víc dílů, protože... Aj, jsem dělal špatně. Aha, jasně, po třetí už se mi to dostane, super. Tohle bude asi takový, prostě, že udělám nějakou základnu dole a z té zase začneme další díl. A takhle to bude vlastně další díl, potom třeba vyjdeme se... Aj, karamba. To vypadá moc dobře. Creeper na obzoru. Hlavně spadnout za ním, jasně. Jo, proč ne? Můžeme za ním spadnout. Tak. Už budu dole. Creeper. Je creeper. Že budeš tak moc hodný a bouchneš, to by byla fakt paráda.
Tady to vypadá na velice rozlehlý komplex. Což... láva. Nemám rád Minecraftový zvuky. Jsou tak děsivý. Tohle radši zazdím. Kam šel ten creeper? No, nebudu se o něj zajímat. Tak to bylo těsný. Ty brďo. Až jsem z toho zahodil meč a on mi ho zničil. Fuj. To mi nedělaj. Ty brďo. Já jsem se lek, to je strašný. Fuj. Nějaký sičák. Fuj. Co je tady? Ježiš. Nějaký velký komplex, tak. Aby se nám sem radši nic nedostalo. Fuj, tak teď jsem se lek, že bych umřel. To by nebylo moc zrovna dvakrát milý. Ale tak, já nevím, jak jsem na tom nahrávání, jsem se bohužel nekouk. Tak. A tady, ty bro, to jsem přidal. Nic, uhlí. Krásná to věc, super. Tak na tohle jsem se fakt těšil a že jsem to našel takhle brzo, to je teda hustý. No. Ale určitě to radši obkopu. No, vidím. Super. Tady by mi mohl spadnout můj krásný diamantík do lávy, což by nebylo vůbec milý. No. No. Tak, pro změnu jsem nespadl já, teda pro změnu mi nespadl diamantík do lávy, ale já jsem spadl do lávy. Super, takže já si jdu do prvé a budu zpátky. Jsem zpátky a je to zlý. Přišel jsem o krumpáč, o všechno dřevo. No, takže mě nezbývá asi nic jiného, než asi bohužel dojít nahoru. Vlastně i o šunku jsem přišel. O uhlí, o torčky nějaký jsem přišel. Hlavně to dřevo mě mrzí teda, no tak se nedá nic dělat a půjdeme zpátky nahoru. Já se teda ještě nestihl kouknout na to, jak dlouho nahrávám, takže se na to ještě půjdu podívat. Tak jsem za chvíli zpátky. No, jsem zpátky, takže já to stihnu asi tak dojít spíš domů a to bude asi tak celý. Samozřejmě sem se potom vrátím, další díl bude určitě zase z tady toho. Akorát, že tentokrát se mi bohužel nepovedlo to teda, že jsem spadl do té lávy, no to jsem teda nevychytal. Hlavně, že jsem si chtěl obkovat diamant a nějak jsem asi zasekl tlačítko, nebo nevím a prostě jsem tam slítnul, no. No, nedá se nic dělat, no, takových spádů ještě bude. Hele, slepička. A teď nevím zase kam mám jít. Jo, tam už jsem byl. Myslím, že tady bych měl být, jo. Ok, divnej strom. No nic, tady ještě jsem vám to teda chtěl ukázat, tady mám nějaký sugarcane, tamhle. No nic, takže já se s váma loučím po smutné sérii, když jsme toho teda moc nenašli. Hlavně ani uhlí nemám teď už asi nic, ale dřevo, jak vidíte, tak zatím mám ještě dostatek. Takže přibližně máme ještě minutku, takže nevím, co bych přesně měl udělat, ale asi jdu ve svém zmatku najít uhlí. Jo, tady mám nějaký uhlí, takže si dám vypalovat iron. A tady mám mít někde truhlu s ironem, nebo ne? Jo, tady mám truhlu s ironem, mám ještě 9 iron. No tak určitě se pro ten diamant vydáme, já mám za to, že je pod ním totiž láva, takže... Tak. Takhle. Tohle už je poslední věc, co udělám. Takže já se s váma loučím a další díl budeme zase tam, odkud jsme dneska přišli, takže se mějte, čus.